připravili. Stavím. Co žádáš? Ano. Sběrám. Žádáš? Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Pravdu díš. Štěpu dřevo. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Ano. Jsem připraven. Zběrám. Žádáš? Šepu dřevo. Žádáš? Sbírám. Lovím zvěř. Ano. Jsem připraven. Šepu dřevo. Pravdu díš. Ano. Stařbu. Šepu dřevo. Lovím zvěř. Ano. Budíš. Stavím. Co žádáš? Vykonám. Lovím zvěř. Žádám. Jsem připravena. Lovím zvěř. Jsem připraven. Co žádáš? Čepu dřevo. Stařbu. Stavím. Žádám. Stavím. Sběrám. Lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Pravdu, ano, pravdu díš. Jsem připravena. Lovím zvěř. Šepu dřevo. Ano. Lovím zvěř. Žádáš. Vykonám to. Ano. Lovím zvěř. Jsem připraven. Žádáš. Sběrám. Ano. Pravdu díš. Stavím. Sběrám. Jsem připravena. Ano. Lovím zvěř. Ano. Jsem připravena. Sběrám. Jsem připraven. Stařbu, co žádáš? Sběrám. Jsem připraven. Lovím zvěř. Stařbu. Stavím. Co žádáš? Stařbu. Ano. Pravdu díš. Štěpu dřevo. Ano. Sbírám. Štěpu dřevo. Co žádáš? Budiš. Štěpu dřevo.
Stáš Bůh. Stavím. Zbírám. Co žádáš? Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Zbírám. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Žádáš. Co žádáš? Stavím. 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 Vykonám to. Stavím. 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 Co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Zdáš Bůh. Zbírám. Stavím. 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 Zbírám. Jsem připravena. Vykonám to. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Ano. Robím v dolu. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Co žádáš? Ano. Vykonám. Štěpu dřevo. Zdáš ano. Bůh. Zbírám. Ano. Budiš. Zbírám. Jsem připraven. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Co žádáš? Zbírám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím, ano, rozumím, ano, rozumím, žádáš, rozumím, žádáš. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Zdáš Bůh. Stavím. Žádáš. Stavíš. Ano, přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Co žádáš? Stavím. Ano. Stavím. Ano, rozumím. Rozumím. Ano, ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Přikazuješ. Bojujme. Ano, rozumím. Rozumím. Zdáš Bůh. Vykonám to. Stavím. Stavím. Čepu dřevo. Jsem připravena. Stavím. Zdáš Bůh. Jsem připraven. Budíš. Vykonám to. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Čepu dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Dobím v dolu. Čepu dřevo. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš? Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Ano. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Ano. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Ano, jak pane. Žádáš? Jak žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? Ano, pane. Ano. Jak žádáš? Ano, pane. Stáš Bůh. Žádáš. Pořu zemi. Stavím. Ano. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Štěpu ano. Dřevo. Stavím. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Vašim rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Žádáš. Navzudíš. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Přikazuješ. Vaši rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, vykonám to.
Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Službám. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Stavím. Stavím. Ukazuje. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Ano, vykonám to. Stavím. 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 Zdaš Bůh. Stavím. Co přikazuje? Rozumíme. Jak žádáš. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, vykonám to. Štěpu dřevo. Budiš. Stavím. Stavím. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Dolů. Zdaš Bůh. Stavím. Zdaš Bůh. Ano. Stavím. Ano, rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? Ano, pane. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Jak ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Jak, ano, jak pane. Žádáš. Bojujme. Rozum, ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Rozum, ano, žádáš. Pane. Rozum, jak žádáš. Rozumíme. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, ano. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Stav Bůh. Ano. Stavím. K vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím. Žádáš. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. K vašim službám. Rozumím. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano. Do útoku. Zbraně. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuje? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Co přikazuje? Bojujme. Ano. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Vašim službám. Jsem připraven. Pravdy konám to. Stavím. Vykonám to. Stavím. Stavím. Robím v dolu. Zdaš Bůh. Stavím. Ořu zemi. Jsem připraven. Ano. Ořu zemi. Stavím. Stavím.
Ano, pane, žádáš. Ano, budeš. Stavím. Ano, pane, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane, bojujme. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vaším službám, jak žádáš. Vaším službám, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Zdař Bůh. Stavím. Dobím z dolu. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Zdař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Vaším službám, žádáš. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Jak žádáš. Do útoku. Do zbraně. Vaším službám, bojujme. Do útoku. Vaším službám. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Do zbraně. Co žádáš? Stavím. Co přikazuješ? Jsem připraven. Stavím. Žádáš. Stavím. Zdař Bůh. Pravdudíš. Štěpu dřevo. K vaším službám. Ano. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. K vaším ano, službám. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano. Budíš. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Co přikazuješ? Ano. Ano, rozumím. Do zbraně. Do útoku. Jsem připraven. Stavím. Bojujme. Do útoku. Jak žádá. Rozumím. Ano, pane. Zdař Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Robím dolů. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Ano, ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Bojujme. Ano, žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Jsem připraven. Dřevo. Ano. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Ano. Vaším ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak ano, žádáš. Pane. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Budíš. Čepu dřevo. Stavím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. K vaším službám. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Zbraně. Ano, pane. Žádáš. K vaším službám. Co ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. K vaším ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím, ano, pane. Do útoku.
Rozumím vám. Rozumím. Ano, pan. Rozumím. Žádáš. Co žádáš? Ano, budíš. Ano, vykonám to. Ano, jsem připraven. Budíš. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Budíš. Stavím. Žádá. Stavím. Stařbůh. Ano. Robím v dolu. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdáš Bůh. Jsem připravena. Jsem ano, připraven. Stavím. Co přikazuje? Rozumím. Ano. Pořu za mi. Vykonám. Ano. Stavím. Jsem připraven. Pravdu stavím. Ano, pane. Přikazuju, ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Vaším rozumám. Ano. Do zbraně. Stavím. Ano, co přikazujeme. Vaším službám. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Do útoku. Bojujme. Ano. Do zbraně. Co žádáš? Ano, vykonám to. Ano. Jsem připraven. Stavím. Vaším službám. Do útoku. Ano, pane. Zdař Bůh. Stavím.
co žádáš? Opravko nám to. Stavím. Ano. Čepu dřevo. Stavím. Stavím. Ano, do útoku. Bojujme. Jsem připravena. Stavím. Ano. Tam budíš. Stavím. Ano, rozumím. Žádáš. Jsem ano, vykonám to. Stavím. Žádá, vykonám to. Vaši poradíme. Ano. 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 Stavím. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Co žádáš? Stavím. Dolů. Stavím. Co žádáš? Budíš. Stavím. Robím dolů. Ano, rozumím. Co žádáš? Budíš. Vykonám to. Stavím. Čepu dřevo. Jsem připraven. Robím v dolu. Stavím. Ano, pojď. Co přikazuje? Žádáš. Rozumím.
vidíš. Stavím. Ano, zdaš Bůh. Stavím.